Pak spadnu, jo. Tak si jížděj. Můžeš ze skoku, že jo? Já to fakt vyhrotím, chápeš to? Nedělej. Ale ze 7 zatím. No. Ale holky taky, Adélo, neběhejte tady mezi tou rampou, jo. Můžete běhat vzadu, Co když se rozsekám more, jo? Nerozsekáš. Jdeš buď po prdeli nebo hodit z držku, no. Ale musím si narovnat ty blíž. Udělej tohle. Šťastný, že jsi Oreo, teda Radius. Takhle se tváří největší gejové, když jíždějí Radius. Znova. A teď už ten. Ty neumíš brzdit? Takhle jsem se taky dostával asi první 2 měsíce nahoru. Já to vyskočím. Sadí se? Jak vyskočíš? Já jsem se chůd nejistý. Dělej. Vojto. No ale na druhý. Já jsem to byl taky ze začátku to samý. Tak pojď, Lukášku. Já jsem se to naučil na tom, Do toho. Ale já se toho ještě bojím. Tam. Neboj. Jen se nahni. A pust se. Nehně a půjďte, prostě jako ty dej vám na špičky. No. A tě dole budu chytat jako kameraman. Na tračku ti udělám. Stojím na tom po čtvrtý. Měl to strčit, dal by se tam dát. No vidíš. Že se tam dá 180, ty vado, jak je smektá tady, ty vole. Teď to vyskočí. Jako kam? Kam vyskočíš? Jako já? Ano. Ano? Kurvíš mi kolečka, vole. Promiň, kámo. Promiň. To je uhajzlu, vole, je? Já jednou prostě, když jsem šel sem, tak jsem si říkal, to nedám. To nedám, fakt jsem si to říkal. Tak jsem to takhle zkusil. A dal jsem. Pojeď. Nechtěl, abych usnul, ty vole, tady. Kámoš ze školy, ty vole. Bylo hodně. Víš, že nesmažíš vovko, vole? Ty smažil? No, víš to, už ti to jde.